Kdysi malá sklárna, po roce 1952 opravna autobusů. Dnes průmyslový závod, který na podvozcích Lias vyrábí nové autobusy. To je stručná historie 70 let SVA, státních výroben autodílů v Holíšově v západních Čechách. Vyrábějí tu autobusové náhradní díly, speciální karoserie, například pojízdné prodejny, pošty a do konce roku tu dokončí montáž televizního přenosového vozu. Ale hlavním výrobním programem zůstávají linkové autobusy. A v těchto dnech předali zástupcům ČSAD ten 10 000.